Mami, a co je to coura? Jo! Hajzle jeden. Ale co je to venku za davy? Kde jsi byla? Poza vencou přece. Tak znáš jí? No jasně, to je. Znáš. Takovej slušný člověk. Do hospody nechodí, pivo nechlastá. Družstevní byt má, jako má zařízený. Auto má, video má, tak co by si chtěla? No taky není všecko. Majetek. Ty mlč, ty tomu tak rozumíš. Máš místo mozku z piva kostku. Dovol. Taky pak dovol. A je tlustej. Co tlustej, ale hodnej. Drž to pořádně, nebo ti jednu fláknu. Se poblajou. Aby ses neposral. Furt králíka, každý den máme králíka. A je Pinga to už nežere. Vík, Pingo, že už taky nechceš králíka. Já ti dám pindu, to budeš koukat. A zvedni to, Himmel. Za takovýhle pěkného králíka, co by děti tamhle v Africe dali, jen se koukni v televizi. Pořád to ukazují, jaký tam mají hlad. Ale vy nevíte samou roztažnosti, co byste do té huby dali. Miluj mě, Nikolasi. Miluj mě. Pojď. Já chci, abys to poprvé byl ty. Někdo mladý, krásný, svěží, něžný. Snaž se být něžný. Lásko. Má lásko. Nechrápej, Himmel, furt slyšíš. Tak nechrápej. Přemýšlím. A ty přemýšlíš, že to slyší celá věc, tak si otoč aspoň na pol. Potravuješ. No, a máme po ptákách. Ty máš po ptákách. A ty máš zase po kozách.